Já jsem si osvěžila to, co jsem věděla o evropském rámci a jeho doplňku. Prohloubila jsem si svoje znalosti o propojení testování a evropského referenčního rámce. Ale hlavně jsem si vyzkoušela tvorbu a hodnocení testových úloh a to byl tedy zážitek. Tak já bych chtěla říct, že považuji za užitečné už vůbec, že ta iniciativa vznikla a ta akce se uskutečnila, protože pro tvůrce testu v České republice zatím takové akce jsem moc nezaznamenala. Pro užitečné, co jsme se naučili a nové, co jsme se naučili, pro mě určitě je to seznámení s novou formou deskriptoru podle společného evropského referenčního rámce a v podstatě a ten detailní popis jednotlivých úrovní. A určitě za nejvíc užitečné považuji to, že jsme se snažili jakoby dostat do té situace tvůrce testu. Pokoušeli jsme se vytvořit nějaké testové otázky a potom jsme je srovnávali s našimi kolegy. Vznikla debata, která nám v podstatě napověděla, kde jsme udělali chybu nebo nás přinutila o tom znovu přemýšlet. A také určitě bylo velice užitečné hodnocení těch vlastních testantů a zkoušených a kandidátů, kde jsme zase srovnávali naše názory na to a mnohdy jsme byli až překvapení, jak jsme se hodně lišili, ale určitě to vždycky bylo velmi užitečné slyšet, co si o tom myslí kolegové. Co jsem se tady dozvěděla, hodlám využít ve svých přednáškách a seminářích a věřím, že to bude našim studentům k užitku. Nejvíce zajímavé bylo hodnocení writingu a to si asi přineseme do naší vlastní praxe, protože bychom rádi přehodnotili hodnocení writingu a použili evropský referenční rámec, nové distraktory pro hodnocení volného písemného projektu.